Je 18:18. Dorazili jsme na místo. Dokonce je tady i koloběžka, která neleží na zemi, což jako většinou leží ty koloběžky na zemi. Ale já už vím, proč je tady takovej klid. Protože tady mají kamery. Security camera in use. Hoši, ty vole, kurva, co to je, jak my jedeme na 5 nejhorších míst v New Yorku. Tady vidíte přesně, jak to všechno mate, jak to jsou všechno vždycky keci, ty vole. Když vám někdo říká, že něco je nejhorší a nejezděte tam a nejlepší, tak je to vždycky naopak. Vždycky. Dneska už se nemůžeš na nikoho spolehnout, ničemu věřit a vždycky si o všem udělat obrázek sám. Podívej se, bílej, jde s tmavým. Tady si týpek v klidu sedí před barákem. Na pohodu prostě, jak kdyby se nechumelilo. Tady se možná chumelilo dřív, dneska už tady v Vocox ani nezavadíš. Pohodička jako. Takže je to smutný, protože jsme fakt jako po dnešním videu přišli na to, že bydlíme v té nejhorší ghetto části. A objeli jsme jako hezký části. Na Bronx, podívej se na Bronx, podívej se, jak jim to tady sluší. Nechtový studio tady mají, Mercedesy, no podívej další. Vidíš? To je prostě pohoda, hele, tady pustí pána na přechodě. Tady není vůbec nic špatného, dětský park. Týpek si jde vyprát, takže tady chodí i čistý lidi. Bike shop, tamhle nesou kolo do krámu. Normálně by tady s kolem utíkali. Teď ho nesou do krámu, normálně ho jako utíkají z krámu s kolem, tady ho nesou zpátky. Ne. Takhle teda ne, hoši. Takhle teda ne. Prej nejezdí tam, postřelí tě. Hej, tak to byla nejlepší hláška, co jsem slyšel. A nebylo to od jednoho člověka. Mně spousta lidí řeklo, nejezdí tady do těch míst. Zastřelí tě. Pobodaj tě. A podívej se. Nuda. Pohodička, normální pohodička. Jsme na hlavní části Bronxu. A největší zmrdi tady jsme my. Motorka rozebraná. No nic, no, koupíme si pití. Občerstvíme se. Tamhle lidi na ulici, no, sedí s pejskem, štěňátkem. Co může být víc? Co může být víc roztomilejšího než prostě štěňátko? This is Bronx, bro? Thank you. This is Bronx. It's nice place. No criminal. Drink, my friend. Drink. Oh, fine. I'm riding. Sometimes weed. Thank you. I appreciate it. Okay, no problem. Thank you. No problem, my friend. Thank you. How much? 8,000. Oh, mucha plata, mucha. Para nosotros. Mucho pesos. Yeah. Mucho pesos. Mucho. Pero es de beautiful. Beautiful? Yeah. Ah, gracias. Beautiful, es de beautiful. Muy bien. Yeah. Muy bien. Pojď. Drink. I'm fine. Thank you. Yo, this is so much for you. This is too much. No, thank you. No drink. No drink. No drink. No drink. Wow. What the fuck, my friend? I said, pero beautiful. Oh my god. Wow. Do you like it? Mám to nastartovat, když to má ty prsty. The beautiful, you the hermoso. Gracias. Look, tu motor. One moment. Yeah. I country the Ecuador. And I country the Ecuador. Aha. And Ecuador is the Nick, Ecuador. yes. Ah, I was in Ecuador. Are you was? Yeah. In mountains, Andy, Amazonia. Amazonia. It's nice. Ecuador, Amazonia is nice. Working here. Wow. You work here? Yeah. Which one? What do you live? What do you working? Construcción. Production? What is it, production?
Picture. Jo, malíř. Ok, understand. Thailand. Ecuador, Thailand. Okay. How long here? How long? 1 year, 2 year? 1 year. 2 years. 2 year, 1 year. It's 3 year. It's so long. Your country? Czech Republic. Huh? Czech Republic. Čeko. Republika Čeka. Oh, Europa. Europa, europeo. Germany, Republika Čeka, moji rodiče a tak dále. Thank you. Have a good day, have a good night. It's Friday. It's Friday day. It's Sunday, what? That's good. Thank you. Bye. Bye, my friend. Have a good life. With smile. Jako dal bych ti, ale není moje. Thank you. Bye. No ona i kdyby byla moje, tak bych mu ji nedal. No nic, napíšu všem přátelům, kteří řekli, že mě tady postřílej, že jsem teď tady mile pokecal. Takže nás tady vůbec nic nepřekvapilo. Nabídli nám koronu. A to je tak vše. Nic nám nesebrali, naopak. Málem jsme získali. Ale jako měli docela pěknou basičku na to, že byli dva. To bylo dobrý. No jako takhle vám to řeknu, hoši. Sem když přijedeme večer, tak jediný co, tak tady jsou ty hydranty, jak říkají, no, to je jediný zajímavý. Děti si u toho hrajou, přesně jak ve filmu. Ale jinak nic. Na jednu stranu jsem rád, že se nám nic nestalo. Má to tak bejt. Zbytečně bychom riskovali, protože znáte nás, my nikdy nemáme dost a když je někde něco úplně takového víc průzkumného a víc nebezpečného, tak to je přesně moment, kdy nás to láká a kdy právě my jedeme dál. Do hlouby průseru. Evidentně jsme se mu tentokrát vyhli, já jsem za to rád. Jsem rád, že jsme si udělali svůj vlastní obrázek o tom, že všechny informace jsou mylný a je to tady naprosto v pohodě. Já tady rovnou na Gulfce natankuju, občerstvím se, mám žízeň a nás čeká, přátelé, velké finále, na který jsem se těšil asi z celého tripu nejvíc, a to je večerní New York City. To bude asi best of. Podle mě si týpka spletli se mnou. Já jsem tady udělal nejvíc přestupků zatím. Ajajaj, nemá SPZ-ku. Myslel jsem, že jsem v Americe, plním si svůj americký sen. No nic, Zoši, dal jsem tomu ještě jednu šanci, jako upřímně. Tohle to mi všude vyjíždělo jakože úplně best of ever, Criminal Street, Forever Young a nic, nuda, zkontrolovali tady jednoho dealera na skútru a nechali ho jet. A jinak prostě nic zase, no. Ale musím, že jsou všude policajti tady, to zase jako jo. Na každém růžku. Možná právě proto. Je to tady v pohodě. Tady do toho se mi nechce. Tady do toho se mi nechce projíždět. Tak právě teď, přátelé, vidíme to nejvíc, jakože teď jako upřímně, bez srandy, to nejhorší z celého New Yorku, nejvíc kriminální čtvrť, s největší mírou kriminality a můžeme tady vidět dva živly v jednom. A to je tamhle vzadu rozdělaný oheň a tady nespoutaná voda. Vítejte v Bronxu. Wow, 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 a tam jsou policajti, wow, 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 jsou opřený a pijou Arizonu, wow, wow, wow. Wow, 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 this is crazy, yeah. No nic, objedeme to. V tom případě si myslím, že tady fakt bude zajímavější a na to se už vážně těším. Na samotný večerní New York.
A to radši chcípnu takhle, když už jsem na tom. Thank you. Thank you. Když už jsme na tom chodníku a najdeme si cestu zpátky. Jeho s vodou tady nešetří. Jsou tady docela slušný potoky z toho. A to je a tak asi 50. hydrant, který jsem tady potkal. Takhle totálně otevřený a stříkající ven. Nějaký ty sanitky, dobře, budíš. Ale to je to, že se blížíme na Manhattan a tím pádem to Manhattanu jako patří. No. Mně přijde, že na Manhattanu je to všechno 100krát horší. Tam jsou i hasiči, ale asi se tam nic zvláštního nestalo. Nic, co by stálo za zmínku, přátelé. Jak to máme daleko na Manhattan? Pojďte, pojďte. Dáme si to třeba sem, na Washington Square. 34 minut 14 mil. Obklikou. Tak to vezmeme obklikou.
Píčo, brácho. Píčo. Nazdar, bro. What's up? Bang! Krásná poslední jízda, přátelé. Jsme na ikonickém místě. Skončili jsme pod mostem. To jsme teda dopadli. Přímo tady, kousek od nás, je zase Manhattan Bridge. A jsme přesně v té mezeře mezi nimi. Tady je takovej známý kolotoč z filmů hodně. Je tady nádherný výhled, dá se to tady procházet ze všech stran a všechny místa jsou ikonický. Každý má svý kouzlo. Já začínám být šťastný, ale ještě nejsme v cíli. Protože jsme to zvládli několik měsíců jako přes všechny ty fuck upy, a že jich bylo, jsme stále živí, zdraví, naplnění štěstím, radostí společně s váma. No a tím, že se to blíží ke konci, a když vám ukážu ještě svoje spirituální schopnosti, tak bych rád tady udělal nějaký závěr nad tímto krásným scramblerem. Je to šílený Mad Max, je tak šílený, že až dneska jsem poznal, když pršelo a byly mokrý silnici, jaký to je, jezdí bez blatníků. Celý mokrej, komplet, ale má to svý kouzlo. S touhle motorkou se nejezdí za deštěven, za hnusného počasí, jak jsem říkal v prvním díle, je to stylovka, takže za hezkého počasí, na krásnou vyhlídkovou jízdu, proto je to kafíčko. Je jasný, vole, že asi nejlepší čas na okruh s ním hodit nebudeš, ale na to kafe je to úplně ideální. I s těma kilovatama to bohatě stačí, když předjíždíš, tak to musíš víc naplánovat.
ale překvapilo mě to. Maximálně co, tak jediný, co tam je řešený ten vejfuk, že každou chvíli se o to spálíš, protože ne vždycky jedeš v kafíčku v nějakých dlouhých kalhotech. Ale jestli chceš dělat fréři jako já, tak prostě musíš mít popálený hnáty. Děkuju za ní. Za tu cenu je to dražší, ale na svoji vlastní úpravu motorek je to, si myslím, že asi úplně značná a jednoznačně správná volba. Svezení za městem s tím bylo lepší než jezdění ve městě, ale nedokážu si představit jezdit ve městě s nějakým supersportem, to vůbec. Tady to si myslím, že bylo nejmenší zlo a za mě dávám liker, nikoli disliker. Jak starý Říman. Rozhoduju a posílám like. A my si ten Brooklyndský most teď přejedeme. Poprvé za noci, za světla s nádherným výhledem na Manhattan. Projedeme si naposled Manhattan na mašině a sejdeme se přesně z druhé strany právě tady toho Manhattanu. A tam musíme najít červí díru. Tak pojď, teď se musíte soustředit. Budu potřebovat vaši energii, vaše soustředění a vaši víru. Jinak vesmír nefunguje. Jdem na to. Pane bože, s našima 173 a 3/4 cm nemáme vůbec šanci to přelíst. Já jsem třeba zjistil, jak se řekne anglicky rohoška. Welcome. Welcome. Jo, to je rožka. Jo. Proto to je takhle. Na rožkách. Rychle! Musíme rychle, tady někde musí být červí díra. Funguje to, chápeš to? Funguje to. No nechápu to, proč jsme tady? Já chci být na pláži zpátky a ne to. Ne, do města ty vole, mezi mrakodrapy mě vemeš, jo. Je to dlouhý. Je to nekonečný. Jo, já si připadám furt tak v Janově prostě. No jasný. Paneláky, jenom bordel, černý. Špína. Jo. Dneska jdeme na ten muzikál. Návrat do budoucnosti. Už máte nakoupený dárky? Hele, už ne, oni ještě nemají nakoupený dárky. Oni na to budou koukat v prosinci teď. No, mě zajímavé, jestli my už máme teďkon. No jasný, no. Ty neřvi, přestaň brečet. To bude pár zastávek jenom. Kuba bydlí přímo vedle Central Parku. Ale je to trapný, má jednu nadávku, všude slyšíš jenom prostě fuck you. To je dobře, právě i my můžeme nadávat. No, takže ani nesympatizuju s Ukrajinou, ani jsem se nepřihlásil do Lidlu, ani nejsem teplej, nebo... Jo, prostě, pravda jest. Ale jsem z Teplic, zvolil jsem teplický barvy, modrou a žlutou. Jo, fotbálek, jsme u fotbálku, jasný. Jsou neukázněný. Cyklisti neukázněný jak u nás, prostě jezdí si a nedají mě přednost. Hej, jdeme pozdě, musíme přidat, ty vole, my jdeme zase pozdě jako všude.